Nazdar. Jo, ale já dneska nemůžu, dneska ne. Člověče, mám rande. S extra kočičkou. No, to uvidíš. To je kus a tu fakt musím ulovit. No, já ti pak pošlu fotku. Ale počkej, už jde. Nazdar, nazdar. Čau. Čau, čau. Já jsem objednal víno, bílý. Je to v pohodě? Jo, dobrý. Ty jo. To jsem hrozně rád, že jsi přišla. To jsem nečekal. Jo, co vlastně děláš? Já studuju. Jo, co? Obchodku, poslední rok. Aha. Tak právě pak vůbec nevím, co se bude dít. Kam půjdu, ale Jo. poslal jsem nějaké životopisy do nějakých firm, tak snad to dopadne dobře. No tak držím palce. Co ty? Já jsem autokarosář. Co? Jo, děkuju. Díky. Co to obnáší? Autokarosář? No. No, já dělám normálně v autoservise a automechanici opravují ty auta jako zevnitř, motory a převodovky a já dělám ty karosérie, vlastně ty blechy zvenku. To oblečení aut. Takže to autíčko, co tady jezdí polepené, tak to děláš ty? Ne. To dělají v nějaký reklamce. Já dělám ty karosérie. Jo, vidíš to oblečení aut, tak máš hezký oblečení. Sluší ti to moc. Dík. Já dělám ty karosérie, ty plechy zvenku. Když to někdo nabourá, tak já to prostě vyklepu nebo vyměním a dám novou část. Třeba teďka máme na servise Land Rovera. Já to mám rád. Prostě ty teréňáky. A to je nejtypičtější odolňák vůbec Land Rover. A oni mají třeba Land Rover 90 Defender. To je nejterénnější verze vůbec. A oni jezdí třeba ty Land Rovery Camel Trophy, takový závod. Jezdí džunglí, třeba 30 aut. Musí se brodit tou džunglí přes ty řeky a takhle. A to vydrží strašně moc ty Land Rovery. Vůbec auto vydrží daleko víc, než si myslíš. Já jsem četl článek super o nějakém taxikáři někde z Iránu nebo kde. A on měl starýho Mercedesa. A ten Mercedes, ta firma to od něj koupila, protože to auto najelo nějakých 1,5 milionu kilometrů. A on si ho sám opravoval, tak oni ho koupili a dali mu za ten nový auto. A ty máš auto? Auto nemám. To nevadí, no. Já jezdím nejčastěji jako tramvaji nebo autobusem. I právě tady, kamkoliv se dostanu, tady to taky bylo super. Že jsem tady byla během 10 minut. Jo. A kde to vůbec jsme? To je galerie u Vavrisů, se to jmenuje. Víš, to má táta se synem, takovouhle galerii a zároveň bar. Je to v centru, je to hrozně příjemný, víš. Boží obrazy. No. Super. Hezky pověšený hlavně. Tohle, no. To je super. Ty barvy jsou úplně... Že jo. Já jsem teď jsem byla s kamarádkou na výstavě komiksů. Počkej, jako na výstavě komiksů? Normálně. Jako v galerii? No, v Domě umění. Jo, takhle. V Brně. Tak jsem byla a to jsem úplně koukala, jak se ti lidi vyhrávají s těma barvama. A bylo úplně super, protože tam byly jako nové komiksy, staré komiksy a byly tam třeba rychlé šípy. A na tom jsem teda docela ujížděla, když jsem byla menší. A byly tam právě jakoby od toho počátku, jak to vznikalo a bylo tam i k tomu něco napsáno a bylo to zajímavé. A byly černobílé a barevné a ty barvy promíchané, to bylo fakt jsem jako koukala na to, jak dobře vypadá. A byly to 4 místnosti, obrovské místnosti, tak jsem to prošla. Tak jsem byla ráda, že mě vytáhla, ta kamarádka. To je dobrý, no, to je fajn. No. Já jsem asi nikdy na komiksech nebyl, nebo na výstavě komiksů. Vlastně jo, já jsem byl na tom v kině teďka. No, a znáš Ironmana? Americký je film Iron Man. Něco mi to říká. To je podle komiksu natočený, no. Fakt? Ty jo. A to je o chlapíkovi, který má na sobě krunýř ze železa a umí s tím lítat. No. Ty jo. A teďka právě to je 5, to bylo v kinech, teďka v americkém kině. No, někdo to tam natočil na kameru a dal to na internet. No jasně. A právě v té 5 o tom zbalí svou asistentku a narodí se jim malý železný děti. To kecáš. No já ne, to v tom filmu, to si vymysleli. No, aha, to nejde, tak že to je jo. Dobrý. A ještě tam má takovýho kolegu, takový hrdinu a je strašně tlustej, vyžranej, tlustoprt a on mu pomáhá zachraňovat svět, no. No, hned. Že berou jako tlusťocha, protože Amerika je celá tlustá, tak potřebují nějakého tlustýho hrdinu.
A oni jako zachránili svět tím, že v každém díle ten svět má nějak skončit a on ho vždycky nějak zachrání. A teď se měl ten svět zastavit, země se měla zastavit a oni to nějak zase roztočili. No. Jako naše země? No, jako země, ne jako Česká republika, jako země koule. Jo. Tyjo, no já na tyhle filmy moc nejsem, no, jakože mě spíš baví komedie a romantiárny, no. Aha. Já jsem spíš jako romanticky filmově založená. No a co třeba? No, nejoblíbenější asi Hříšný tanec, no, ten jsem asi viděla 30krát. Počkej, to je starý, ne, docela? No je, ale je to prostě klasika. Jo, to o tom tancování, jo. Promiň, to je důležitý. V pohodě. Ale píšu. Tak, promiň. Ne, no je to starý film, ale je to podle mě, ten příběh je boží, že se potkají dva lidi, klasika, ale oni jdou jako přes všechny ty překážky, jakože co na ně jako číhají, rodiče tomu nepřejou, nevím, jestli jsi to viděl, ale i přes ten tanec je to jako tím, že je to propojený, takže to je prostě jdou do toho, nevím, no, mně to přijde, jako že se to může stát normálně v reálu, jakože je tam právě situace, kdy jsou někde na diskotéce, a je to tam jako zakázaný, že se tam jako nesmí chodit a to. A tím, že se tam jako potkají, tak se to prohloubí. Multitasking. Několikero procesů běžících současně, tedy více otevřených aplikací v jednu chvíli. Mezi aplikacemi, které běží na pozadí, se můžete libovolně přepínat a vždy je najdete tak, jak jste je opustili. Chci se s tebou vyspat. Promiň, cože? Nic. V pohodě.